Tomáše až zítra po ránu. A zatímco jsme tady před malou chviličkou viděli jeden z těch nejkrásnějších historiků, tak Hus, který nám teď dorazil na startovní rampu, patří mezi absolutní současnou špičku. Určitě jste poznali Škodu VBR 5 a myslím, že jste poznali ty dva sympatiáky, kteří vystoupili z toho auta. Tak my hlavně chceme vyplnit díru mezi Hustopečem a Barum Rally. Rally Pačeho se nám líbí, takže proč ne zrovna touhle rally. S pocitama samozřejmě budeme chtít co nejrychleji chytit nějaké tempo, protože jsme v tom dva měsíce neseděli, teď jsme se svezli čtyřikrát na Shakedownu. A doufám, že se nám bude dařit. Startovní číslo 4 určitě zavazuje a já věřím, že se budeme prát do ty nejvyšší příčky. Tak my samozřejmě každý závod bychom vždycky nejradši vyhráli a je fakt, že ty poslední rzety máme rádi, protože ten tlak to je vždycky bomba pro každého závodníka. Je tady Honza, místní Matador je doma. Budeme rádi, když to bude pěkný souboj, ať vyhraje ten lepší. I s nimi tady na startovní rampě a doufejme, že jim v cíli 39. Inveld Rally 2, 80 km, 8 rychlostní zkoušek. Přijíždí nám se už další posádka, kterou jsme si tady představili včera večer. Jira Tarabos a Dan Truka, ten tě přijde denní potrénovat na Barunku a bylo z toho vítězství. A že letos by se vlastně taky úplně nezlobili. Tak a oni vyráží na první z 8. I'm
byla řeč. A my s nimi určitě za chviličku dáme i řeč na téma, jaké to je získat třetí místo díky 6-10 vteřinové ztrátě. Takže pánové, pro vás je tady kromě pohárů připraven dárek od jednoho ze sponzorů 39. ročníku Invatrali Pačejo a samozřejmě i láhev sektu k tomu. Tak je vidět, že kluci sice ten souboj o stříbro vlastně nakonec prohráli, ale rozhodně to nemrzí. Je co oslavovat. Je z toho třetí příčka, protože už před startem říkali, že vlastně jde o test před dlouhou těžkou Barum Rally. No a tak my jsme od začátku závodu tahali za kratší konec a kluci jeli opravdu rychle. Gratulace pro ně. A my jsme měli jet od začátku rychleji a možná bychom si to zasloužili, ale takhle si to kluci zasloužili víc. Před vaší Škodovkou jsou dva Fordy, myslíš, že se tady projevilo i tohle? Že třeba pro ten Ford to bylo vhodnější tyhle ty tratě než pro Škodovku? Ne, to určitě ne, loni to bylo úplně jinak zase. Prostě jsme nechytli dobré tempo, ještě jsme si hráli s nastavením na závěr. Zkoušeli jsme i, šli jsme do risku, že kdyby zapršelo, tak jsme neměli ani mokré gumy v rezervě, protože jsme chtěli jet stejně těžké auto, stejné gumy, co na začátku. Takže to nám vyšlo aspoň na té předposlední RZ-tě sucho, takže jsme si něco odzkoušeli. A jistě chtěli jsme být třeba líp o ten jeden stupínek, ale jak už říkám, kluci jeli rychle, tak si zasloužili. Posádka, která se svojí Škodou Fabii R5 zůstala 20 vteřin za prvním místem. Děkujeme za rok na viděnou. Tak, ale cená možná být posádka.